Prosím vás, nesplachujte kokain do záchodu. Zní od ekologického spolku, který dbá tady v Británii, konkrétně v Londýně, o zdravé životní prostředí. Ti zjistili, že ryby v Temži, které už tak žijou v hodně toxickém prostředí a ve všech těch splašcích, které se dostávají do řeky, tak už takhle trpí a vy jim ještě dodáváte ten kokain. Možná si myslíte, že si dělám legraci, tady vám dávám kousek toho článku. Opravdu ryby tady v Británii v tom, že trpí tím kokainem. Prosím vás, když přijedete sem do Británie, tak kokain veškerý nesplachovat do záchodu. A hlavně další důležitá věc je, se vším musíme šetřit, tedy i s kokainem. Po Brexitu budou možná trošku takový těžší časy, budeme si utahovat opasky, takže ne abyste kokain jen tak vylejvali, vysypávali do záchoda, splachovali, hezky použít nebo dát někomu jinému, kdo použije, všechno pořádně použít, jídlo, kokain, s ničím neplejtvat, používat. Je taková vtipná věc nakonec. Já jsem si říkala, že abych byla jako ilustrativní, takže vám jako, že už jdem nějaký bílej prášek, aby to vypadalo jako, že ilustruju kokain, ale zjistila jsem, že nemám, ne, protože jsem si říkala, tak vemu bílej cukr, no, ale zjistila jsem, že mám jenom hnědej cukr, že máme. A pak jsem zjistila, že mám jenom, že sůl zase máme himalajskou, takovou růžovou, a prací prášek ne, ale jenom takový ten prací gel. Takže jsem zjistila, že vám nemůžu posloužit jako ukázkou nějak, jako, aby to vypadalo, jako když mluvím o kokainu, že to je kokain. Mám tady roudu přírodního cukru, nerafinovanýho leda. Tím to asi nepůjde. Tak jo, mějte se hezky a neplýtvejte kokainem. Zdraví Janina z Londýna. Čestný pionýrský, že jsem úplně čistá. Musím si jí teď konice jenom vyřídit na záchod, tam spláchnout, ale brzo se uvidíme u dalšího videa. Hezký den.